Zameriavame sa čisto hlavne na zem. Keď aj má nejakého supera, alebo teda nejakú superku, ktorá sa špecializuje na tej zemi, tak sa snažíme dávať aj viac tých tréningov na zemi do týždňa. Najprv tá pozícia, čiže táto ruka ide sem, táto ruka ide na bedro. Dobre, od tej Rubin som aj videl nejaké články, že by to mala byť pre ľudskú povinná jazda, ale to si vôbec nemyslím. Dokonca si myslím, že je to zatiaľ jej najsilnejší super, ktorého mala. Bojovala aj o titul v Bellatore, má tam aj, myslím, že 2 alebo 3 zápasy, takže myslím, že zatiaľ najkvalitnejší super pre ľudskú. V tom postoji by mala ľudská určite dominovať. Má opačný guard, čo je vlastne pre mňa tiež asi trochu výhoda, ale myslím si, že ja sa na to teším, som dobre pripravená a nemám nejaký game plan, že čo by som chcela robiť. Nejaké veci sme určite trénovali, špeciálne na ten opačný guard, ale nejak úplne, že sa na to budem sústrediť, to ne. Ľudská si nechá zahodiť nohy, bum, a snaží sa hneď zakontrolovať sám. Ľudská sa snaží už pracovať, že unikať, ty sa snažíš už byť. Bola som teraz 2 dní trénovať v Martine. Bola som tam v podstate za Slavkou Holubiakovou. Mladá, veľmi nádejná, šikovná MMA zápasníčka, má neviem koľko zápasov v brazílskom, tak som sa chcela od nej trošku niečo priučiť a trošku si zaspárvať s niekým odo mňa o dosť lepším. Na zápas sa teším, kto by sa netešil po takej náročnej príprave. Ja už chcem ísť proste do tej klietky, že pre mňa to je úplne iný pocit, jak na tréningu proste. Ja proste musím iba zápasiť, podľa mňa. Na ten zápas proste tam idem oddychnutá a aj proste je úplne inak psychicky nastavená a viem, že to mám odmakané a idem sa tam proste iba užiť. A ešte ťa zaujíma aj tá spodná ruka. Jej kondičná stránka si myslím, že je úplne na najvyššej úrovni a aj preto sa vie zvládať veľa tréningov a určite má na to stať sa šampiónkou a myslím, že toto by mal byť taký odrazový mostík pre ňu vyhrať titul a posunúť sa potom ďalej do sveta. Hi, I'm Olga Rubin. I will be fighting in 10 days in the Octagon show in Brno, and I'm really excited. We are in Great Britain Top Team Academy, and today's session was wrestling, drilling, and this is Brad. Head looking this way there, boy. Switch, here, boom, switch. I started when I was 23, started training when I was 23. Became a professional about 27 when 6 months after giving birth to my son. And it's been a roller coaster since then for big promotions. I'm having fun with it. What? So I was fighting for Bellator. I was top 10 in the world in the 145 division. I fought for the championship belt against Julia Budd. I didn't get it. And afterwards, I lost another fight against a future contender, Sinead Kavanagh. And since Corona hit, I just didn't have a fight. And we have decided to go down to bantamweight, where I can really shine as a true bantamweight, because I never had problems to cut weight. Lift them up, Grace. Bring it to center. You do the helicopter. My hardest moments in my career, I had a couple, but most of them were when I was inactive, because inactiveness is just something that it's really hard on me. I'd rather be fighting all the time, 4 times a year, I don't mind. But the moment I'm inactive, that's when I'm not myself. Christmas is going to be awesome this year, as I will be eating salads. And spending some quality time with my son and my mom in Cobham. So this is just gonna be really awesome. Čeká nás vlastně předposlední trénink, tenhle rok. Lešek má na starosti Kuba. Tak jo, pojďte, rozcvička, klasická. Běžíme, jo? Dneska máme trénink dětí, vlastně, který společně vedu s Andrem.
Čelem dovnitř. Tak já se spíš snažím ty svoje kluky zakomponovat trošku do těch našich tréninků, protože to funguje hezky, ty děti jsou nadšený, baví je to a to je to nejdůležitější, aby získali lásku k tomu sportu, aby je to bavilo a chtěli to dělat dál. Ruce u hlavy, zadní noha na špičce a začneme přesně vytahovat přední a zadní. Tak dá se to vtěsnit do mého programu dobře, jelikož vlastně je to ve stejném gymu, jako mám i tréninky a jak říkám, je to radost, jako nabíjí mě to, ty tréninky, nakopávají mě dětský úsměvy, radostí a potom i sparingy jdou líp a všechno. Teď jsou to moje nohy a ruce proti jeho jedné ruce, takže teď už by mělo být snadný to víceméně upáčet. Já myslím, že pro Kubu je to super, jeho to baví, to je důležité, aby ho to bavilo, protože člověk dělá dobře jenom to, co baví. Zároveň ho to svým způsobem rozvíjí, protože to učí jako ty svoje znalosti, to, co kolikrát dělá instinktivně, tak někomu dalšímu předat, naučit toho. S těma dětma je to občas trošku těžší to vysvětlit, takže o tu těžší tu práci má. Takže začneme z toho. Posloucháme, jo? Takže vánoční příprava je jako normální příprava před zápasem. Mám to nějak rozfázovaný, ještě teď mám normálně tréninky a už se soustředím víc na sebe, už i stravu vlastně řeším na zápas, ale ani nemám nějaký vánoční chutě, musím se teda přiznat. Na druhou stranu mě utěšuje, že kdo může říct, že má formu na Vánoce. Vytáhni si ho nahoru. Šup, takhle, ať je bokem. O Vánocích samozřejmě budu jíst, ale nevím, jestli zrovna bramborový salát s řízkem. Asi to bude nějaký přírodní řízek a spíš zeleninový salát, to vidím. Ale to si vynahradím až potom, po zápase. Myslím, že vánoční dárek bude hezký 30. právě vítězství proti Karetovi. Pojď, mluv se. Chaos. Ta Vánoce tenhle rok nebudou nic moc, jakože my si s Mary dáme dárky, navštívíme rodinu, ale jako neděláme cukroví, nebudeme dělat jako večeři společnou, protože tady mám dietu, ta vůně cukroví by mi taky neprospívala. Mary má ještě noční 24. takže se to všechno tak zkombinovalo, že tenhle rok tak Vánoce trošku přeskočíme. Good boy. Dieta, podle mě je to horší vždycky v zimě, že se to hůř drží, mám prostě větší hlad, přijde mi, že tělo chce přirozeně jako víc energie. Super se jmenuje Shake Cone, jestli to říkám dobře, Kone, nevím jak se to čte. Tak jako on většinou zápasů ukončil v postoji, má hodně ukončení před limitem, ale většinou v postoji, hodně tam dával kolena, vypadá víc jako takový postář, nebojí se bitky jako výměn. Četl jsem komentáře nějaký na sociálních sítích, no, ale tak to je klasika, jako já si to nějak moc neberu. Lidi píšou, myslím si, že tomu úplně nerozumí a jsou to komentáře. No, jsou to názory cizích lidí, což se mě úplně netýká, no. Jakože takhle z fighterského hlediska si myslím, že mi to určitě může posunout, že je to prostě měření sil s dobrým a silným soupeřem. Mufasa, k noze, pojď. Přijde hodně lidí, teďka hodně známých, celá rodina, Mary, všichni, hrozně moc lidí si, jako kdyby známých, si na mě koupilo lístky, takže si myslím, že bude dobrá atmosféra a že se to všichni užijou. Tak moje nynější bilance je 3-0, vlastně z toho, že všechny 3 zápasy jsem ukončil před limitem. Doufám, věřím v to, že v tomhle budu pokračovat i teď za 2 týdny a budu mít 4-0. Myslím, že jsem svýma výkonama v oktagonu už ukázal, že ve mně jsou kvality a ještě ty chci potvrzovat i nadále. Teď chci si připsat další vítězství. Prožívám strašně, jako ve mně jsou různé emoce, které sobě ale musím tlumit, aby kluky neznervozňoval. Časově výkonu až po tom zápase. Většinou teda jsou pozitivní, občas je negativní, ale prostě ty emoce tomu sportu patří, proto se na to všichni díváme a proto nás to nebaví a baví nás to, co děláme a baví to i ty diváky, to je hodně emocí. Zaber! Ještě jednou! Pojď, Kubo! Zaber! Yes! Zápas asi nedojde na body, ale i kdyby došel, tak jsme připravení, fyzicky připravený jsem dobře, silově, rychlostně všechno a bude to tak jako tak v mý režii, myslím a věřím.
Kuba určitě kvalitního soupeře, viděl i to, že vlastně porazil dva naše kluky, Tadeáše, že jo, a Péťu. Vůbec se toho nebojím, protože si myslím, že Kuba určitě porazí. Neříkám, že to bude mít lehké, ale nikdo nechce, že jo, prostě. Ať to pak stojí za to a ať to vítězství pořádně chutná. Tak samozřejmě mě mrzí, že to není v O2 aréně, to mohlo být taky jedinečný, ale to Brno je super, tam v malém prostoru vlastně, jak to poměrně je, víc lidí, tak se dá udělat krásná atmosféra, jako co jsem tam měl zápas, nebo i co jsem byl právě s klukama třeba kaučovat a měli tam zápas, tak vždycky s fanouškama tam byla superová atmosféra, že to dunělo, až se podlaha pomalu oktagonu chvěla a moc se na to těším.